3. Chtěla jsem vám říct, že dneska ochutnáme tyhle chipsy. Počkejte. Tyhle chipsy ochutnáme. Já jsem je rozbalila. A já nehořaj. Ožralcí. Možná. A ožralcí nadá. Tak pojď sem. Dáme party. Pojď sem. Party. Už to žerem ty chipsy. A jsou dobrý. Jestli byste si chtěli koupit takovýhle chipsy, Tak běžte do Teska, do Fora, v Liberci. Jo. V Liberci. Možná to bude i v... Počkat, já zkusím, jestli to. Já vás na chvilku vemu. To nebyl. Snad jste to slyšeli, nevím. Zmrdá. Co se mi dělá? Já nevím. Už nejde po mně? Asi ne. Že se nezávazil zpátky. Ty zmrdá. Já jdu hodně pryč. To pořád? Jo, je to pořád. Já se můžu vrátit, protože chci čipsy. A jo, podala. Lidičky, uděláme part 4, nebo party, teď nevím. Kdybyste chtěli, aby jsme udělali LPS, kdybyste chtěli třeba, co jste chtěli radši, LPS nebo šlejchy? Napište nám to do komentáře, prosím. Tak ahoj. Já jste do opilce a opil.